Tak jedeme hezký lyžičky, koukej na lyže. Tak a zastavíme a jedeme znova dál. Jedeme dál. Hezky jedem. Tak, ručičky, Ráďo, ručičky, jak máme mít. A zastavíme. Zastavíme, to je ono, hezky. Ručičky, jo? Tak pojď. To bude mamča koukat, tak pojď. Tak, jedem za mnou. Nech je jet. A zastavíme si. Zastavíme, chceme zastavit. Tak a kloužem. Pojď za mnou. Pojď, Čikulo. Tak. Pojď, ještě kousek. A zastavíme. Ráďo, koukej na lyže. A zastavíme. Tak a za mnou. Čau. Tak pojď. Tak a dojdem k vleku, jo, Ráďo? Ráďo, dojď k vleku, jo? Tak, sám, jeď tam. Pojď za mnou, jo? Ráďo, pojď za mnou. Tak, ručičky, kde máš truce? Tak, hezky je drž, to je ono, šikula. A ještě kousek a zastavíme. Zastavíme si, zastavíme, stůj. Ještě ke mně, zastavíme. A dobrý. Zamávej. Dobrý.